napadlo. Hádej, hádej, koho vezou, koho by to napadlo. Kamarádi z kufru lezou. Nohy, ruce na šňůrkách, ten se směje, ten zas brečí, neváhej a neměj strach, přišli jenom na kus řeči. Alenka s Kašpárkem zaspívala ještě jednou. Dobrý den, děti. Jak se říká? Dobrý den, babičky. Dobrý den, maminky. Tatínkové, přátelé, Marku, ahoj. Dobrý den. Takže jsem Sváťa, už víte určitě. Kouzelný klobouček znáte. Bombonky vykouzlím. Popo. A pohádku jsem vykouzlil. Kdo by neznal 3 malá prasátka? Že to známe všichni. Ty znáš, že jakou? Jak to je ta písnička? Pěkně za sebou. No vidíš to. A víte co? Tam je chlévek. A tam byly 3 malá prasátka. Víte, jak se jmenujou? Nejstarší prasátko se jmenuje Kubíček. Prostřední prasátko je Matěj. A nejmenší prasátko je Honzíček. Kuba, Matěj, Honza. 3 malá prasátka. Víte co? Já řeknu prasátkům, ať přijdou a sami řeknou, jak se jmenují, a vy jim pěkně zamávejte a zatleskejte. Ano, prasátka, je krásně, pojďte. První prasátko se jmenuje Kubíček. Zatleskáme Kubíčkovi, děti. Ahoj. Kubíček rád nosí oranžové kalhoty. Matěj je podobný Sváťovi. Rád papá, pěkně kulatoučké bříško má. Zatleskáme Matějovi. Hurá! Vidíte, jak je pěkně to bříško má. Ale Honzíček je ze všech nejmladší, ale nejchytřejší. Koukejte. Honzíček je tady. Ahoj, Honzo. Ahoj, děti. Ahoj. Zamáváte Honzíčkovi, zatleskáte. Prasátka. Ahoj. Kam utekla? Tam šla. Ahoj, tam. ahoj. Ahoj. Matěj, Honza, Kuba. Aničko, sedni si, maminka nepřijde, dává si kafičko. Tak. Matěj, Kuba, Honza. To byla hezká prasátka, že ano? Ale jednou se něco stalo. Jednou bylo ráno a byl den, prasátka jdou na procházku a tam se to stalo, víte co? Prasátka dneska zažijou dobrodružství. Už jdou, koukejte. 3 prasátka jdou, vesele si jdou. Matěj, Kuba, Honzi, kamarádi jsou. 3 prasátka jdou, jen tak si notujou. Nožičkami kmitají a do rytmu si klikají a kvik, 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 kvik. Ale a to hezky jde, kvik, kvik, kvik. nespívej. A proč? Nespívej. Prasátka. Honzíčko, klid. Kubíčku, řekni Honzíčkovi, co jsme se bavili dneska. Řekni mu to sám. Honzo, víš, to jsme si řekli, že odsud utečeme. Utečeme do světa. Kvik, kvik. Prasátka, ale kdo nám bude ráno dávat papání? A kdo nás bude drbat za ouškem? Já nikam nejdu, kde pak? Řekni mu to, Kubíčku, co jsi dneska ráno slyšel. A Řekni to. hospodář by byl smutný, tak. Řekni mu to. Víš co, Honzo, ten hospodář, víš, co chce udělat? No. Chce udělat zabíjačku, tak. A chce ze mě udělat tlačenku. A nějaký ovárek. A jitrničky na pekáči, Honzo, víš? Já nechci na pekáč. Já taky nechci na pekáč, kde pak? Honzíčku, utečeme. Počkejte, prasátka, vy máte vlastně pravdu. Ano. Tak víte co?
Půjdeme do světa, na zkušenou. Hurá, utečeme do světa. Prasátka, pojďte za mnou. A vylezeme dírou v plotě. Já vím, cestička. 3 prasátka jdou, vesele si jdou. Matěj, Kuba, Honzí, kamarádi jsou. Aha. 3 prasátka jdou, Aha. tak si nepojou. 3 malá prasátka vylezla dírou v plotě a šla do světa. A teď se vás zeptám, co pak můžou taková malá prasátka do světa sama? Bez maminky? Bez tatínka? Bez babičky? Bez dědečka? Bez paní učitelky? A proč ne? Proč, Honzíku? Ano, je to nebezpečné. V lese nemůžeme být sami, že ne, děti? A já se podívám, kde jsou naše prasátka. Počkej. Děti, prasátka už jsou ve světě. Koukej, koukej. Hele, poslouchejte. Kubík, kubík, kubík. Víte, co říká Kubíček? Že ho bolí nožičky a že už dál nejde. To je líné prasátko, že ano? A Matěj? To je ještě línější, že má hlad a že chce se vrátit. No to je teda líné. Jenom Honzíček říká, kluci, neblázněte. Za chvilku bude tma. Kam půjdeme? Teď nemáme žádný domeček. Představ si. Bez maminky, bez tatínka, bez domečku. Něco se děje! Já to věděl. Honzo, Už to tady je. Honzíku, já se bojím. Matěj se ztratil, děti. Matěj tam není. Prasátko, Matěj tam není. Matěji. Už je to tady, už je to tady. Kluci. Už je to tady. Tady asi vážně straší. Kde jste, kamarádi? Já už nikam nejdu. Měli jsme zůstat doma. Kamarádi. Prasátka. Tady jste. Tady je Matěj. Tady jste. No, musíme držet pospolu. Nesmíme Děti. se ztrácet. Kde pak? Matěj se bojí, Honzíčku, udělej něco. Prasátka, žádný strach. Já vím, co uděláme. Co uděláme? Postavíme si domeček, tam se hezky schováme a budeme v bezpečí. Nebudeme se bát vlků, bubáků, hejkalů ani nikoho, tak? Ty chceš, abych pracoval? Honzo, Ne. víš, jak já jsem unavené, hladové a vylekané prasátko. Já nikam nejdu, kde pak. A práce bolí, já jsem to slyšel. Ale prasátka, uděláme si z hlíny, z listí, z mechu pěkné malé cihličky. A pak si z těch cihliček uděláme domeček, tak? Nebudu pracovat. Honzo, Nebudu. ty mě vážně štveš. Já nechci domeček, Cihličko cihliček. 1, já taky nebudu pracovat. Co uděláš, Kubíčku? Já si jdu lehnout a nebudu se s vámi vůbec bavit, tak? Tamhle je hromada slámy, tam si hezky zavrtám a budu mít poležení ze slámy. Nazbírám si bukvičky a vy si tedy dělejte, co chcete. A už se vůbec nebojím, tak? Kubíčku, vrať se. Bavím se s vámi, postavím si domeček. Vidíš to, pěkný, Honzíčku, ze co slámy. děláš? Tak. Já nebudu nikdy pracovat. A víš, co udělám? Pojď sem, pojď sem. Matějíčku. Já tě praštím. Matěj. A nebudu se s tebou kamarádi, když takhle pracovalo. Postavím si domeček z chroští a ze dřeva, to mi stačí, budu se jenom válet a papat a pracovat jiný nebudu. Matěji. Chceš ještě jedno? Nedolejzej. Matěji. Nebavím se s Honzou, nebavím. Kubíku, to jsou ale kamarádi. To jsou tak strašně líná prasátka. Jenom by se v blátě válela. A bukvice by baštila, to jo. Když mají pracovat, to se jim nikdy nechce. Já si však doopravdy postavím domeček. Uvidíte, jak bude hezký. Postavím si pěkný domeček z vypálených kostek cihliček. Bude to můj domov pohádkový a tam se krásně schovám. Každý to ví, tak schutí do toho, půl je hotovo. Děti, domeček, to je šikovné prasátko, že ano? Stavím si domeček, Co pak se staví domeček z nějaké staré slámy? Slyšíte? Honzíček dělá cihličky. Čuk. Už to bude mít. A Matěj, vidíte, děti? Honzíček celý den pracuje, postavil si krásný domeček, prasátka se válela v blátě, Kubíček s Matějem, žrala, chrochtala a nepracovala. A já se úplně bojím otočit, že uvidím strašně ošklivý domeček určitě.
co si postavil Kubíček, podívám se. To je strašný ošklivý domeček. Ty to máš, co to je tady to, děti? Dobré ráno, kukuk. Tomu tleskat nebudeme, Kubíčku, ne, nám se nelíbí. Cože? A mně se domeček líbí. A tady to mám také hezké v domečku. Že není hezký, děti. Náhoda. To je samá díra, co to je za domeček? Ale mám tady poležení, že je hezký tak. A ještě jsem si s Matějem pohrál. Bukvičky jsme baštili, zatímco ten Honza, hlupák, ťukal celý den jako datel, dělal si svůj domeček. No, ty seš líný, ale já tady mám pěkné pováleníčko. Já si takhle hezky, budu se válet. Kuj. Ještě si dám bukvičku. Dětičky, Kubíček si zavřel do slámy a neví, co vím já. Kdo se bojí, zavřete si jedno oko. Je tady. Je, já jsem strašný vlk, já mám velký hlad. Je, žeru všechno sám, já jsem zabijá. Já mám hlad, já bych žral. Co to tady je za ošklivý domeček? Kdo tam bydlí? Nevíš? Já se podívám, kač. Tam je prasátko. A je moje zakrátko. Zaťukám? Tak. Kdo to bouchá? Kdo mě to tu tak straší? To jsem já. Strašný vlk. A co si přeješ, vlku? Půjď mě dovnitř. Dělej. Ne. A ani na kafíčko, ani na slovíčko, já tě tady nechci. Tak to já dýchnu, kýchnu a domeček ti rozbiju. A to já uteču. Za Honzíkem a za Matějem. Tak. Kamarádi, tak strašně ošklivý. A chytnu ho. Můj domeček, Pojď kluci, sem, rádi tady straší do kabátě. Kubičku, utíkej. Děti, víte, co se stalo? To prasátko uteklo vlkovi, zatleskáme. Schovalo se do cihlového domečku. Matěj, děti. Matěj taky se válel a nepracoval. A Matěj má trošku větší bříško, on neuteče, já to dobře znám. Matěji, nechoď tam. Co to vidím za sebou? Děti, to je ale ošklivý domeček, že jo, z chrošti. Podívej se, samá díra, co to tady je. Tak Matějovi tleskat nebudeme, děti, koukejte. Matěj, pojď sem. Co to je za ostuda? Co to je? Celý den jsem se válel, papal a hlupák Honzík pracoval. Já nebudu nikdy pracovat. Budu se pořád válet a jenom papat a to mě stačí k životu. Tak. A ticho, já hudku si dám a jdu spinkat. Mám tam postýlku a bukvičku a nebudu nikdy pracovat. Nebudu. Zavřete oko, je tady. Je, já jsem strašný vlk, já mám velký hlad. Je, žeru všechno sám, já jsem zabiják. Představte si, že to prasátko mě uteklo, víš? A já mám pořád hlad. Hele, počkej, co to tam je? Počkej. To je ale ošklivý domeček, já se podívám, počkej. Jujda, tam je tlustý prasátko. Ale teď bude moje, koukej. Zaťukám. Zavři očička, holčičko, zavři očička. Nekoukej na mě tak fascinovaně. Kvik.
Kdo pak to budí Matěje? To jsem já, strašný vlk. A co si přeješ, vlku? Půjď no nic, dělej. Ani na kafíčko, ani na slovíčko. Já chci za maminkou. Cože? Tak já dýchnu, kýchnu, domeček rozbiju. Nedělej to. Udělám to. Ne. Jo. A za ním. Kamarádi, pomoc! Já se bojím. Já nechci, maminko, utíkej. Tyjo, puzo. Děti, víte, co se stalo? Matěj utíkal, ale jak má velký bříško, utíkal pomalu. Pomoc. Vlk ho chytil za ocas. Otevřel hnusnou hubu, vytáhl žlutý zuby, chce ho kousnout do zadku. Neboj, to dobře dopadne, uvidíš. A Matěj se ale zachránil, děti. On se vyškol a utek. A víte, kam utek? Do cihlovičky. Děti. A teď tam jsou 3 prasátka v tom krásném domečku. Vlk to rozseká a sežere je, že ano. Nesežere. On nerozbije ten domeček. Jak to? Úplně cihlový. On to nerozbije. Nemusím se bát. Tak já se bát nebudu. Koukej. A teď zatleskejte Honzíčkovi. Koukej. Honzo, pojď sem. To je krásný domeček, cihliček. Vždyť to nic není, to tatínkové postaví daleko hezčí domečky, než je tenhle. No, ne každý. Jo, ale prý tady řádí strašně ošklivý vlk v kabátě. My jsme děti viděli, že ano? Já ne, já ho neviděl, ale Kubíkovi rozfoukal ten jeho domeček ze slámy a Matějovi rozbil tu jeho chatrč ze dřeva na cimpr-campr. Jen ať přijde a zkusí si rozbít tyhle ty cihličky. Udělá si tak pěknou bouři. Honzíku, zamky, já se bojím. Zase, že vlk jde, zamyky, kliky, cva. Zamky. Já se bojím. Nebojte se, prasátka. Už se těším, už je mám, sežeru je všechny sám. To si dám, to si pěkně pochutná. Jitrnice, jelítka, podbradeka, tlačenka. To si dám, to si pěkně pochutná. Mňam. A teď vám něco řeknu. V domečku z cihliček jsou 3 prasátka, budu mít snídani, oběd, večeři, Jsou doma? Jsou? Ukaž. O, jakým srdéčko strachy buší. Zaťukám. Už je to tady. Já. Kdo to bouchá? Kdo nás to tu tak straší? To jsem já. Strašně hodný vlk. Strašně hodný vlk. A co si přeješ, vlku? Pusť mě dovnitř, budeme si spolu hrát. To máš smůlu, ty bačkůrko. Cože? No? Co to bylo? Ani na kafíčko, ani na slovíčko. Ty jsi řekl bačkurko? Tak, když se ti to nelíbí, tak si bábovka, no. Bábovka? Tak. Počkej, tak to já dýchnu, kýchnu, ten domeček rozbiju, vidíš. Stejně se ti to nepovede, ty okurčičko. Okurčičko! Ono to nějak nejde. Musíš, vlku, dýchat víc? Dýchnu víc. Jenom aby si se nepokakal. Nepokakal. Ono to nejde. Co budu dělat? No, protože jsi pomazánka. Pomazánka! Nebojíme. Ty jsi ten nápad. Vlezu tam střechou, koukej. A skutálíš se jako brambora. Brambora! A teď tě kousnu do nožičky. A do ručičky. On to padá. Já spadnu. Já nechci. Já padám. Já jsem spadl na hřebík. Tak co, vlku? Už máš ze zadečku bramboráček. Bramboráček. Ten vyrost. Pracátko, pusť mě. Vlku, jdi si do lesa. Víš co? Já se rozeběhnu a kopnu to. A bude z tebe bramborová placka. Pozor, 1, 2,
A 1 jsou 3. Jau! Až to bolí. Co, vlku, nejsou z tebe náhodou hranolky s kečupem? Hranolky? Já už nechci, prasátko. Maminko, mámi, je tady 100 prasátek a kopaj do mě. Nelži ty, bramboračko. Bramboračko! O, moje nožička, já už dál nejdu, já nechci Možná je lepší bramborový guláš. Guláš? Ne. A nebo bramborový salát. Salát, jo. A nejlepší je, vlku, bramborová kaše. Kaše. Prasátka, tam je nějaké ticho. Nechoďte tam. Já se podívám. Ticho. Počkej. Nechoď tam. Počkej. Tam je vlk. Nebojte se, prasátko. Je tam vlk. Já se podívám. Plůtek na zemi? Vlk tu není. Tady taky není. Pojďte, prasátka, nemusíte se bát. Pojďte, Kubíku. Není tady vlk. Děkujeme ti, Honzičku, že jsi nás zachránil. Ale to nic, to já rád. A prasátka, postavíte si taky takové domečky. Pěkné, cihličkové. Když nám, Honzičku, pomůžeš, my si ty domečky postavíme. Tak jdeme na to, prasátka. Já budu miloček. 3 prasátka jdou, vesele si jdou. Matěj, Kuba, Honzík, kamarádi jsou. 3 prasátka jdou, jen tak si A zatleskáme Kubičkovi, pojďte, děti. Já už nebudu líné prasátko. Pojďte, pořádně Matějovi. Tak, postavíme si domečky, viď? A největší potlesk Honzičkovi. Tak ahoj, děti, a my jdeme stavět. Pojďte, Běžte prasátka. pracovat. Děti, víte, co nevíte, já vím. Víte, co nevíte? Že Matěj bude mít domeček se zelenou střechou a Honzíček s oranžovou. A víte, co jste vlastně, děti, viděli? Vy jste viděli poučný příběh. Co se všechno může stát, když někdo líný, jak to prase. Válí se, žere, nepracuje, ošklivý domečky. Honzík šikovný, pracuje a ještě hodné srdéčko měl, že schoval kamarády. Aha,